Psycholožka Jana Zapletalová, dobrý den. Dobrý den. Co vás vede k účasti na dnešní probíhající konferenci o vzdělávání? Tak hlavně mě oslovili pořadatelé, abych sem přijela se svým příspěvkem, který se věnuje vlastně vzdělávání dětí s poruchami autistického spektra v době covidu. A jinak sem jezdím každoročně, protože jsou tady vždy velmi zajímavé příspěvky, referáty a je tady velmi zajímavá výstava různých pomůcek pro učitele, pro rodiče, ale i pro nás, jako pro psychology nebo speciální pedagogy. A tím možná nepodstatným důvodem je i to, že tým, který připravuje ten veletrh vzdělávání, tak je velmi akční a snaží se vlastně připravovat v regionu akce, které odpovídají v tu chvíli aktuálnímu tématu, který trápí učitele, někdy i rodiče a nás jako odborníky. Kolik studia stojí za tím, než se člověk vůbec bude moct stát psychologem? Tak filozofické fakulty připravují psychology za 5 let. Pravdou je, že já tuhle svoji práci vykonávám už tolik let, že to snad ani nechci sdělovat. Už určitě víc jak 30 let. A myslím si, že dnes po těch mnoha letech stále jsou místa a oblasti, kde je potřeba se dál vzdělávat. Protože psychologie, stejně jako jiné obory, které pracují s lidmi, tak musí pracovat s nejnovějším poznáním. To znamená, že stále jsem připravena se vzdělávat v oblastech a v tématech, se kterými každodenně pracuji. Myslíte si, že je důležité mít v českých školách psychologii? No to si myslím už mnoho let. Dokonce jsem v minulosti stála za projekty, které školní psychologi do České republiky ve školách přivedli. Projekty VIP kariéra, RAMS, RŠPPO, které jsme vlastně zpracovávali tehdy v IPP a nebo v Národním ústavu pro vzdělávání. Takže jsem s nimi, vlastně mám takový pocit, že jsem matkou těchto profesionálů na školách. Velice jsem se snažila o to, aby byl potvrzen i smysl jejich práce. To, co mě trochu trápí, že za těch mnoho let, vlastně od roku 2005, se nepodařilo jejich financování ze systémových finančních prostředků. To znamená, že jsou stále financováni z evropských projektů. Což pro ty kolegy, kteří vykonávají poměrně nejednoduchou práci ve školách a jsou součástí širokých týmů, pracují s učiteli, s rodiči, s řediteli, s dalšími subjekty poskytujícími služby, tak je poměrně nelehká práce a oni přesto tedy nemají dosud finanční jistoty, které se pak promítají i do jejich osobního života. Dost často je odrazují od té práce ve školách. Jaký rozdíl je mezi psychologem a psychiatrem? No tak psychiatr je lékař, psycholog, pokud pracuje ve školství, tak je nelékařskou profesí, pokud pracuje třeba někde na klinice, tak je také nelékařskou profesí v lékařském prostředí. Rozdíl je v tom, že psychologové využívají pro svou práci primárně psychoterapeutické postupy a nepracují s farmakoterapií, což tedy psychiatři ano. Měl by alespoň jednou za život každý člověk navštívit psychologa? Tak je to vždycky otázka volby. Ostatně psychologové i psychiatři dobře ví, že když za nimi přijde klient s nějakou potřebou vyřešit si některý ze svých problémů nebo se jenom poradit, tak že vždycky úspěšnost té práce souvisí s tím, že k vám někdo přijde sám dobrovolně, protože se tak rozhodl. Tak si myslím, že se může každému z nás stát, že někdy v životě toho odborníka budeme potřebovat, ale nemyslím si nutně, že by to bylo u každého člověka. Zhoršila se psychika českého obyvatelstva během covid období? To určitě ano, to potvrdila řada výzkumů, které na toto téma byly. Ostatně sama jsem byla jednou z respondentek jednoho takového výzkumu, který vlastně dělala nadace Sirius, kde se zjistilo, že vlastně jedním z těch asi nejzávažnějších dopadů je právě zhoršení psychického zdraví. Protože sama ta covidová situace vyvolávala ve všech lidech, tedy i v dětech a v žácích škol, úzkost, kdy úzkost je většinou takový stav naší mysli a našeho těla, který je spojený s nějakou nejistotou a s očekáváním něčeho, co dobře nevíme, jak dopadne. A jsou samozřejmě lidé, kteří jsou silně komponovaní k takzvané úzkostlivosti. To znamená, mají takovou povahu, mají takový temperament, že spíš očekávají věci negativně probíhající než pozitivně. A u těch pak dochází k rozvoji některých duševních onemocnění, kdy nejčastějším z nich vedle úzkosti je taky deprese.
Přibylo samozřejmě také problémů spojených se závislostním chováním, ať už je to závislost na počítačích, neboli takzvaný netolismus, nebo se také mezi dospělými a dospívajícími objevila závislost na alkoholu, nebo samozřejmě i na jiných nealkoholových drogách. No a v neposlední míře se zhoršily i ty diagnózy, které mají ve svém názvu poruchu pozornosti, taková nejpopulárnější je asi ADHD, kde vlastně paradoxně ta práce u počítače vede k takovému syndromu fatik únavovému, který vede vlastně z přesycení té počítačové obrazovky a dokonce vede až k takové, bych řekla, obavě strachu z počítače jako takového. To se objevovalo u řady klientů s úzkostí, s depresí nebo u některých autistických dětí, pro které vůbec ten sám fakt, že mají komunikovat s obrazovkou, je velmi problematický. Co byste doporučila lidem, kteří právě například trpí těmi depresemi, ale stydí se kontaktovat psychologa? No, vždycky je velice důležité, když v okolí těch lidí, kteří mají takový problém, se najde někdo, kdo jim ukáže, kterou cestou by šlo jít a jak vyhledat pomoc odborníka. Ta může být i anonymní. To znamená, že ten člověk vlastně o sobě nemusí sdělit nic víc, než co potřebuje řešit, jaký má problém. V každém případě si myslím, že má-li takové potíže ten člověk, tak někdy v některých případech pomůže alespoň to se s někým pobavit o těch věcech, to může být i třeba přítel, rodinný příslušník, kamarád, kamarádka. A když ani to nepomůže, tak pak je vhodné vyhledat odborníka a řešit to s ním, protože ne všechny ty problémy tohoto druhu lze řešit jen psychoterapií. V řadě případů je pak potřebná i psychiatrická péče. Tak já vám děkuji za rozhovor. Není zač.